jsme nezachytili začátek utkání, kdy Opava na nás nalezla a hrála fantasticky, akorát neproměnila naštěstí pro nás ty šance a my jsme pak převzali ty otěže té hry a zaslouženě jsme vyhráli. Takže určitě spokojenost. To si myslím, že to bylo jedno s druhým, že Opava otevřela tu hru a snažila se dát kontaktní gól nebo vyrovnat a my jsme už pak věděli, jak na ně. Něco jsme si řekli v kabině a což si myslím, že nám hodně pomohlo. Nepanikařili jsme a přidali jsme víc klidu a z toho pramenili těch 5 gólů, co jsme dali ve druhé půli. Cítím se dobře, protože se vyhrává a pomáhám nějak tomu mužstvu nebo snažím se tím pomoct a jsem rád, že jsem to přetvořil v ty góly, protože ty šance v té koncovce jsem se trápil. Přišlo to, zlomilo se to, si myslím, že tím zápasem proti NIS a z Boleslaví jsem hold tomu týmu nepomohl, protože by nám třeba ten druhý gól kontaktní v tom utkání hrozně pomohl. Nakonec jsme to urvali týmově a dneska prostě ten první polčas nebyl ode mě dobrý, ale to jsem klukům říkal v kabině, že jsem byl na sebe naštvaný. To je můj názor na ten první poločas a druhý poločas kluci mě krásně našli a já jsem dal prostě ty dva góly. Uklidnilo se to a samozřejmě jsem za to šťastný, že teď hraju, že jsem se dokázal dostat do té sestavy, ale ty parťáci ve Slavii, jako co se týká těch útočníků, tak jsou skvělí, prostě jsem za ně úplně nadšený a přejem si navzájem. Byl naštvaný ze začátku, ale pak v kabině, když skončil zápas, tak jsme se tomu zasmáli. Já jsem byl hlavně rád, že jsem nevstal v offsideu a že ten gol platil a já jsem prostě takovej, jsem útočník, jsem prostě hladový a mohl jsem mu ho to nechat i nemusel, jak jsem mu to sežral prostě hamousky, no, tak jsem zase jako rád, že jsem dal ten gol, ale on má aspoň třeba asistenci, jak je za to rád.